Ahoj, já jsem Filip Říha a miluju to, co dělám. Co dělám, co rozvíjíte na konci a jak jsem se k tomu dostal? Jsem vždycky miloval čísla a hodně mě zajímala lidská duše. Díky číslům jsem se dostal na VŠE a když jsem zjistil, že nejvíc do hloubky, do toho poznání lidí, jde věda management, tak jsem se přihlásil na program CEMS, Mezinárodní manažerský program. Díky CEMSu jsem se dostal na studia do Švýcarska, na stáž do Německa. Po CEMSu jsem se vydal do světa konzultingu, do McKinsey a jezdil jsem po světě, radil jsem klientům, jak zvýšit obrat, zisk, efektivitu. Vedle toho jsem zjistil, že mě baví radit členům svého týmu, jak si můžou oni změnit svůj životní styl. Začal jsem pořádat raw food workshopy a obecně workshopy o životním stylu. Protože jsme při workshopech připravovali jídlo, tak jsme velmi brzo zjistili, že v Čechách je velmi těžký sehnat kvalitní potraviny. Čerstvý zejména. A tak jsme založili ještě druhou firmu, takový malý e-shop tehdy, Fresh Bedinky. A z tohle e-shopu se během 5 let vyklubal největší český e-shop s čerstvými biopotravinama. A co dělám dnes? Fresh Bedinky vede moje business partnerka Veronika. Já jsem spoluvlastníkem, předávám jí inspiraci. Já se věnuju tomu, že v letošním roce zapojíme Českou republiku mladýma kokosama. Takový ten kokos, co se pije brčkem, skvělej, sladký. A zároveň pořádám zážitkové pobyty a vytvářím takové společenství pro nakupování kvalitních potravin za nižší ceny. Takže čemu děkuju za inspiraci? Děkuju číslům, děkuju VŠE, CEMSu, McKinsey, Veronice a sám sobě, protože to je dlouhá cesta, kterou jsem urazil a ještě mi to hodně čeká.